Sestro, polipte mě. Ne, to nemůže. Polipte mě aspoň jednou. Prosím. Ne, už to je proti předpisům, že tu trtkáme. Sestro, nevíte, kde je Karel? V krčme už 2 dny. Vždy dojde někdy v noci, zobere si sako, potom pije a pije a ráno už je tu len sako. A tak to jde dookola, třeba z týždeň. Dobrá, prosím, pojďte se mnou, mám určitý plán. A ten plášť si zapněte, prosím. Byl bych nerad, kdyby se mi ve službě splašila kobila. Krásný den vám venčuju, pane primáři. Tak jsem tady pro ty výsledky. A pan Bandas. Dobrá, pojďme. Pane primáři, minule jsem zatajil takovou drobnostičku. Jo. Ale já vám to řeknu, protože vlastně se nemám za co stydět, se myslím. Já jsem gay. No tak to je skvělé. To jako gay jdete a koupíte si oblek od Versáčeho, že? Ne, já kupuju domácí značky. Buď no name, nebo uvětví, ale nikdy nedám víc jak 2000 za sako i s vestou. Dobře, ale jako gay jdete a koupíte si značkové boty, alespoň za 10 000, třeba čerutý? Ne, já kupuju u Bati, vždycky jenom sandály a to navíc v zimní slevě. Bída. No ale jako gay jdete a koupíte si slipy od Armaního aspoň za 4 000, ne? Ne, slipíky já kupuju v Tesku, v těch koších, takhle za 2 koruny. No tak to nejste gay. Ne. Kde pak? Vy jste obyčejný buzerant, pane Bandas. No lépe bych to neřekl ani já, mistře. No tak se posaďte, mám špatné zprávy. Váš test je pozitivní. Ve vaší krvi je taková potvůrka, které odborně říkáme virus HIV. Bože, co to do mě vjelo? Teda pardon, já to tak nemyslel. No co teď, bože, se mnou bude? Mám jednu potěšující zprávu. Není to stav nezvratný. Ovšem, musel byste po dobu 1 měsíce každý den sníst tak 1,5 kg kysaného zelí a vypít asi tak 2 litry kyselého mléka. Každý den celý 1 měsíc. A pak na kontrolu. Ježiš, tak moc krát děkuju, pane primáři. Naschle. A proč jste mu to urobil však? Tě testy jsou negativné. Dal jsem mu měsíc na to, aby zjistil, k čemu má prdel. Můžem jíst? Slúbila jsem děťom na dětském oddělení, že jim porozprávám o kůzlátkách. Jistě. Jen jim vyprávíte, prosím, o kůzlátkách, ale ne o těch vašich, prosím. Už vás děti viděli i jinak. Byl bych nerad, kdyby se to opakovalo. Ještě moment. Kdy mizí to Karlovo sako? Tak okolo 2 ráno. Vložte mu, prosím, do kapsy saka tento zapnutý diktafon. Rád bych věděl, co dělá můj synáček po večerech. Až půjdu domů, dávám ho do sesterny. Dobrý. Primář Soja? Tak 5 kroků bez proudu. Už to asi probrala ta kastrace. Teď se to tady válí na zemi zase bez známek života. Jo, a díky jeho mozkový kapacitě už to mluvilo a vyhrožovalo mi to právníkama a soudem. Vezmu tomu půlku mozku, jo. A nandám tomu pořádný šoky elektrikou. Tak to je zatím všechno, naschle. Nazhledanou. No to je hrůza. Radši půjdu domů hned. Co jsem tu ještě... už vím, kurare a kyanid pro Emu. A diktafon hodím na sesternu.